Čau. Naposledy jsem říkal čau příště, ale přitom je to asi tak o 30 sekund díl teď, co jdu hrát dál. Protože jsem si řekl, ještě to zkusím. Když už to mám tady nastavený, jak to ještě zkusím. Ale nemyslím si, že to dám. Protože na toho bosse nemám žádnou taktiku, leda taktiku mít hodně životů, přežít to, nebo párkrát u něj umřít a dodělat ho. A ještě bych mohl zkusit ho přeskočit, ale jinak opravdu nevím, tam se toho moc asi dělat nedá. No, ale i tak už se můžu podívat aspoň... No tak tohle už nestíhnu. Hele, já jsem to stíhl. Se můžu podívat na nějaký další let's play, nebo na kousek dál, kam se dostali ty lidi. Takže aspoň nějaký posun. Abych si to nevyzradil, co bude dál. Možná bych tam třeba okoukl taktiku na to bosse, jo. Jenže tam ten, kdo to umí, ten se tam dostane a zabije ho rozprašovačem, protože se tam dostane s rozprašovačem. Ten, kdo to neumí, tak ten se tam dostane s husátkem a 50krát se tam připojí a zabije ho. To mi nepomůže. Bych potřeboval, aby se tam dostal někdo, kdo to umí, ale neměl rozprašovač. Ale co když si to vemu, abych měl body. Teď budu mít o 100 000 bodů víc. Tak. Zajímavý to pozadí, jak je tam ze dvou barev. Tak když se posouvám, tak ten LCD display to úplně rozmázne. To mě zajímalo, jestli to dělají. Čekat, tady ten totiž, tady to nezjistím. Monitor, co mám nalevo, ten je, to je TN monitor. Ten by to nemusel tolik rozmazávat. A tady ten, to je PVA nebo něco takového. Takže má lepší úhly, nekazí tolik barvy, ale má pomalejší odezvu. Ale poznat je to akorát maximálně tak na posunu obrazu v textovém editoru nebo na webových stránkách, nebo když přesouvám okna a podobně. A nebo když žejbu myší na černém pozadí. Že bych tady plácal blbosti, kvůli tomu umíral, to jo, to mi jde. No a ještě si nechám utíct to zbraňaře. Tak takhle ten rekord neudělám. Ještě se můžu vymluvit na to, co to dělá, granáty. Že to nahrávám a mluvím u toho a proto mi to nejde, což teda jako nemusí být plná výmluva. Kde se tady berou, co tady dělají s těma granátama? To nikdy nedělali. Možná, že mi to trvá dlouho, tak začne dělat to, co nedělal, na co se vždycky jenom chystal. Zbraň. Já si to asi vemu. Plamínky, plamenomet. Životě neviděl, že by takhle vypadal plamenomet, ale aspoň je to originální. Jsem vždycky hodnotil hry dřív podle toho, jak měli zpracovaný plamenomet. Protože to je byla vždycky výzva. Tady o tom jsem teda ani nevěděl, že je to plamenomet. No. Teď tady na tom je nejhorší to, že já mám jenom 3 projektily. A to je ten známý problém, že když je vystřelím někam do háje, tak pak můžu mačkat jak chci a už to prostě nestřílí. Tohle by mělo být v pohodě, když mám takovouhle divnou zbraň. Ačkoliv není to můj oblíbený level, tohle.
co je tohle, no, to je úplně to samý, takže si to po první životě můžu vzít. A tady je něco, co toto je laser, ježiši Kriste. No to je jenom tím, že jsem se zdržel. Jsem laser, no. Tady to tentokrát udělám jinak, takhle. A tak ho nezabiju. A takže já jdu radši úplně pryč. Tak. Nesmrtelnost je v háji. A dole je živý dělo. A já ještě skočím na oheň. No, tak to už nemá smysl, když tady nemám ani pořádnou zbraň. Jo, kdyby se to dalo naučit u toho bossa, jakože určitě dá nějakým způsobem. A jediný, který mě napadá, je, že se dá přeskočit, protože jinak... Proč neskáču nahoru, že jo, já jsem ještě nesmrtelný, tak se tady nemusím bát. Jiná taktika mě tam nenapadá. Buď ho rychle zabít, což s flusátkem nejde, se zdá. Takhle by to nešlo. Tak. Řekl bych naposled, ale když teďka umřu, tak asi to dám ještě jednou a pak už pro dnešek opravdu končím. Já to potřebuju dohrát. Protože chci. Ale blbý tady je. Já nevím, jestli je to i v tam... I na automatu, ale zdá se mi, že ne. Že tady zkrátka, jak přijdu o ten rozprašovač, tak je to zlý. Tak je to skoro nemožný už. Samozřejmě, že ten, kdo to umí, ten by mi dokázal, že to možný je. No, co sejmu, tady jsem ale vyplýtval špatně zbraně. Hezky. To byl chmat. Ale pěkně nebezpečný. Tentokrát jsem to udělal ale dřív, tuhle moji otočku slavnou. Takže jsem neskočil do díry a přežil jsem to. Radši to zabiju. Já bych takhle vystrčil hlavu, ještě by mě to sejmulo. No, sice asi ne, ale... Nebudu riskovat. Ne, ještě je to spadlo dolů. Já si nechci brát laser. Že blbý je, že já, i kdybych to došel s tím rozprašovačem, tak auto, bose, ten rozprašovač ztratím. No, ale pak stejně, tam jsem v životě nebyl, takže je to, může být jedno, že jo. Ale tam to bude, asi, tam bude asi tunel, který bude ještě těžší. Takhle to zkusím tentokrát. A tam bych ten rozprašovač určitě potřeboval. Já ho tam nebudu mít. To dělám, jako kdybych se tam měl dostat, jo. Tam se minule ani nepřekonal. Nevím, ale předminule jsem nahrál ten největší rekord jenom díky tomu, že jsem tam, tady někde, buď jsem čekal na tu zbraň nebo něco a tím pádem, že jsem zabil víc lidíček, tak jsem nabral víc bodů a jinak jsem se dostal stejně daleko. Fuj, já se tady bojím už i toho, čeho se bát nemám. Tak. Oko dole, to vůbec mě nemusí tady. On můžete rovnou přeskočit. Tak. Ježiši, trošku jsem se přismach. Dobrý. Zatím mi to jde. Tady by to mělo být celou dobu v pohodě. Tyhle granáty by mě neměly nic udělat. Ale to neznamená... Že bych se neměl bát, a už to měl bouchnout. Takže doleva, sejmout všechno. Pak se chvíli bát u bose.
Tak. Teď se budu bát bose. Ne. No jak se jednou rozhodím, tak už je to pak komplikovanější, ale on má málo životnosti, je to dobrý. No. A teď zase ten blbej level, a ho nemám rád. Nejhorší je, když se člověk naučí nějaký postup, a pak, který funguje, což já vlastně mám. Jenže potom se někde zastaví na chvilku a ten postup začne být nefunkční a dělat různý věci, třeba jako tady ten střelec začne šikmo střílet. Což nedělá, když ho hned zabiju. Tak já vyskočím sem, dělo zabiju odsaď, tohle mě nezabije. Já odsaď nezabiju. Tady odsaď ho zabiju. Ale je to furt lepší, než když jsem dole. Tak, tady si radši vemu tu nesmrtelnost. Nevemu samozřejmě, ano, zůstane se nahoře. Tak, musím opatrně. Není nic nebezpečného, ještě že střílím. Ale může se to stát nebezpečným. Tak, teď chceme převez. Pojď sem plošino. Nahoru, nahoru, nahoru. Vlastně teď musím ale dolů, tohle odprásknout. Já bych ho nemusel ani odpráskat, stačilo by, kdybych posunul obraz nahoru. Či nebudu měnit moje zažitý taktiky, které třeba nejsou tak optimální, ale fungují. Za něco, co mě bude stát život. Tak tady už víme, že vylezeš ty, vylezeš ještě jiný, až se tam posunu, že jo? Nevylezeš? Co? Tenhle by mě dostal, kdybych nestřílel. Že s tím počítám. Tak, všechno zabít. Tak, dobrý. Tak, teďka hlavně tuhle tu jednu chapadlovitou věc sejmout. Tak, můžu to vzdát. Můžu to vypnout. No, tak můžu to vyhodit z okna rovnou. Ach, já to si myslel zdám. Mě zabila tato z týhletý druhý strany až. A ještě není všechno ztraceno, jenom dva životy, že jo? No, takže i kdybych se dostal k tomu bosovi, tak už jsem v háji. Sice cestou, kdybych vůbec neumřel, tak bych dostal ještě, myslím, že jeden. Minimálně. No, tak jako furt je tady šance ho porazit, no. Už je to váhy, už nemám rozprašovač, teď ho budu potřebovat, tím pádem, že ho budu se snažit získat, tak zase umřu, to už vidím. Takže teďka potřebuju najít to zbranistu, který ho nenajdu. A kdybych ho našel. To bylo těsný. Ty dělo blbý, umři. Aspoň, že poslouchá. Tak ho třeba netrefím, když potřebuju. Já jsem nechtěl zabít to voko do prčic. Tam pracně zabijím všechno okolo a pak... Tak, teď budu takhle šikmo. Nebudu přesně v prostředku, protože to vím, že jsem ho netrefil minule. Ještě kousek radši takhle. Teď ho určitě trefím, až bude. Tak já se tady šteluju a on se tam objeví granátník. Třeba takhle by to mohlo jít. To není úplně v prostředku. No, tenhle nemá náboje, nevšim si toho. A dělej, pojď. Tak, hop, hop, hop a bum. Plavenové. Já toho netrefuju, nebo co? Asi ne. No, to už by dávno chcíplo, jako tohle. Tak. Takže potřebuji dalšího, potřebuji rozprašovák. Že tady budou dělat všude nahoře, že jo. No. Já si stoupnu takhle. Ještě trošku sem.
Tak a budu čekat. Jestli na mě nepřiletí granát, tak se dočkám. Dočkal jsem se laser? Ne! To jsem se nedočkal toho, co jsem chtěl. To jsem nemusel zabít, to dělat už rovnou. Sice účinný, to je hezký. Ale tím nic netrefím. Tady je rozhodně nutný získat rozprašovač. Co bych zabil to dělo, když mám takovýhle silný ten. Tak, teď se tady namířím, tak. Ještě kousek doprava bych řekl. Já ho netrefu do prčic. No tak to byla moje poslední šance. Další už mi nebudu. A když jo, tak mi to dá nějakou blbost. Kdybych tam zůstal, kdybych tam zůstal. Tak, aspoň jsem na jednu ránu sejmul dělo. Hele, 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 hele. Ne. No, jestli, jelikož chodí jenom jeden, takže už můžu hezky tady zabít druhý oko. Tady bude poslední? Ne. Takže ještě šance žije. Musím se tady naštovat takhle, tak. Jenže oni vyjedou v válce, zabijou mě, a pak tam projde ten zbraňař. Sejmu všechno. S, zázrak se stal. Ale nemám žádný životy, takže šance stejně už žádnou nemám. Takže to je jedno. Takže zbraň. Jo, mám životy, ježiš, ono to tak splývá, že je tam okolo ten rám. Já vždycky koukám jenom tam, kde je ta hra. A okolo je ještě ten rám a tam už. Takže ještě šance žije. Uf. Tak už mě puste z tohohle. Hlavně tady prosím neumří, tady je to přece úplně jednoduchý. Už by tohle mělo umřít. Tak. Teď to tady pokosím, tady v tom už mám praxi, mě nemůže nic vyděsit. Ale kdybych tam nechal toho posledního, tak nepřijdou tyhle ty modrý. To bylo ještě rychlejší. A 4 životy rozprašovač. Mám šanci. Teď nesmím umřít, což je nemožný. Tady v tom levelu. Ty granáty, ty mi dávají nejvíc. A hlavně, jak se zastavím, tak už je konec. A když se nezastavím, tak je taky konec, takže... Konec. Tak jako tak, no, tak já jsem se měl radši zastavit. Tak už nemám rozprašovač, no, tak to je super, tady je zrovna potřeba. Tady je zase nějaký plamenomet, jo? Ne, tady to, co ani nestihne zabít toho auťáka. Doufám, že když budu mačkat ručně, že to stihne. Já už radši mačkám, já už tomu nevěřím. No dobře, tak teďka zase budu držet. No co tady mám dělat asi, když oni lezou jak splašený. Co je tohle? No, děkuju, ro. Ví. Já se dělo někde. Já ho tam nechám. Já nevím, asi jo. Dobrý, no. Tak, takhle ne, takhle by to nešlo.
co na to říct? Měl jsem šanci, to na to můžu říct. Ale to je čas minulý. Co to bylo? Zpátečnický umření. To mě nemělo zabíděné. No tak umři. Úplně jednoduchý. No tak tohle je taktika úplně snadná, že jo? Teď už když to vím. Lehnout, tady vím. Tak. No, takže se vrátím úplně doleva, jenom pálím co nejrychlejší to jde. Ale asi mi upadne ruka. Ježiš, mě to vynechává. Ale furt je to spolehlivější, než tam ta jejich automatika, která to nezvládne. Tady budou se granáty, ty mě ještě volej. Nestačí, že mě granáty lítají, dotknou se mě, umřu. Ještě sami od sebe střílej. To jsem to bravurně jsem to vybral. Se musím taky pochválit. Dopadá sem, dobře, to ještě přežiju. Dopadá až dolů, v pohodě, no a tady. Tady je ufon. Tak s bohem. Aby to nešlo. Já nebudu teda v prostředku tentokrát. Já budu tady. Kde se objeví? Ajaj. Hej, kde je, kde je? Kde furt níž? Já nevím, jestli to vadí. Nechoď níž, nahoru. Dobře. To bych možná mohl dát. Ale on není těžký. Jenom je nutný to brát z obou stran. Aby mě to nesejmulo. Hele, 150 litrů. Já se možná překonám. Ale to nechci, já to chci dohrát. To nemám šanci. A tady vlastně rozptyl nepotřebuju, tady potřebuju jenom, já už nevím, co potřebuju, tady zázrak. Tak, tady nepotřebuju rychle střílet, stačí tohle, hele. Dole chodí človíček, takže já to tady přeskočím, snad mi to vyjde, dobrý. Nechám ho tam. Plamen tady ještě není, to není ono. Radši půjdu nahoru, protože on je napadne skočit a zabijou mě tím. Tak, teďka já potřebuji dolů. A tohle přeskočit, ale až ten plamen vyleze. A bude zalejzat. Kam skáčete? Nechte mě tady plánovat. Tak, plamen zaleze a teď. Dobrý. Poprvé se mi to povadu. Tady to mě taky zabije, nezabije. Ale tady mě to zabije. To moc dobře vím. To se mi stalo minule. A nemám moc času. Přestat střílet. Tak. Dobrý. Jak je něco nebezpečného? No tamhle ten pifálek. Ho necháme, ať střílí takhle šikmo. Tak. Tady je oheň a tady mě něco zabilo. Jsem skočil dolů a tam mě to ožehlo. Jo, jenže jak to mám dělat? Jsem skočil dolů. No tak já chcípnu. Ach jo. Co kdybych zničil tuhletu? Ono to nejde zničit, sakra teďka. Tam je ta nesmrtelnost. Jo. No, ona spadne až tamhle. Sakra, sakra. To prčic, takhle úplně blbě. Smrtelnost, musím se ničeho bát. Já se toho stejně bojím. Náhodou mi to dojde a copak. A je všude za mým vohyně.
přátelé, všechno zlý. Proč mi tady něco nedá 10 životů? Život bych mohl dostat, jo? Ani skóre mi neukážu, abych náhodou se nemohl těšit na život. Tak. Dva životy za to nedám toho dětka. Jeden život. Jsem měl asi moc, no. Tak já ho zkusím, když ho přeskočím. To nepřeskočím, ten je mnohem vyšší přece. A nemůžu v životě přeskočit dětka. Třeba musím zůstat v prostředku. Takhle půjdu pomalinku, uvidíme, jestli na mě vybavne rychle. Přeskočím, já ho přeskočil. Jej. Tak to už nešlo. To už je žlutej. Proč tam chodí jakhle blbě furt dokola? Do prč! Já mám život! Já mám život, já to dal! Ohoho, jsem dál! Teď nevím, jestli mi ten život zrovna přiběhl, nebo jestli jsem ho tam měl. Já jsem byl přesvědčený, že už nic nemám. Tak co pak to tady mám? Já jsem tady poprvý v životě. A tady jsou teprve ty lisy. Aha. Tady nemůže to vypadá bezpečně. Nevím teda. Plameny. Asi si je vemu. Ale vozejk. Můžu zničit. Aha. A jdu. Tady to vypadá bezpečnější, takže to bude horší. Tak. Ježíš, já tohle nechci. Já půjdu radši nahoru. Můžu? Já už tam nemůžu. Aha. Raz, dva a proběhnout. To mám stihnout, jo. To se zbláznili. Raz, dva. Jestli to nemám proběhnout mezi tím. Já zkusím najednou. Raz, dva a teď. Jo, vyšlo to? Co to je, proboha? Že půjde po mně. No to je tak jako... Hej, co s tím mám dělat? Možná to šlo zničit. No tak, to jsem se zatím dostal nejdál, jak to šlo. Dám tam nějaký obrázek. Ale on se o to zabil. Aspoň něco je spravedlivýho. Nedám tam obrázek, protože na obrázku není skóre. Tak, 181, 200. Dobře, můžu to rovnou odeslat. Tak, a pro dnešek už je to konec. Tak se mějte a zase příště to třeba se dostanu o kousek dál. Když už vím, jak na dětka. A kdybych měl lepší zbraň, tak by to bylo ještě lepší. Možná bych mu mohl sestřelit ty kotouče, co hází, a nevohrozil by mě tolik. Možná. Tak čau.